Dostáváme se společně k výlevným vyvřelinám. Nemusíme chodit daleko. Všichni děčíňáci dobře znají tenhle ten tmavý kámen. Vy ho možná budete znát trošičku v té šedé variantě díky chemické oxidaci povrchu, kdy vlastně ten povrch toho kamene oxiduje. Jedná se, jedná se o bazalt, český čedič. Tenhle konkrétní kus je zlomu, zlomu soutězky, který najdete směrem na Benešov nad Ploučnicí. No a tady si můžete všimnout typický znak těch výlevných, výlevných vyvřelin. Na rozdíl od té žuly tady nevidíme jednotlivé složky pouhým okem, protože to tuhnutí toho, tuhnutí toho materiálu bylo poměrně rychlé. Neměly ty krystaly dostatek času se, dostatek času se rozvinout, takže jsou tam ve velmi drobných malinkatých částech. Vy můžete vidět jenom takové drobné odlesky, které při natáčení toho kamenu se tam Vytvoří, protože ten čedič, co se týče, minerál, co se týče své minerální struktury, obsahuje velké množství plagioklasů, pyroxenů, hlavně najdeme taky amfibol nebo olivíny uvnitř toho kamene, ale ta struktura je opravdu, ta struktura je opravdu velmi, velmi jemná na rozdíl třeba od žuly, která má tu kvádrovou odlučnost, to už jsme tady viděli, tak ten čedič tady na tom vzorku to vidět, tady na tom vzorku to vidět není, ale má sloupcovou odlučnost. Zase vám nemusím říkat, co to znamená, všichni dobře znáte panskou skálu, Panskou skálu nebo Zlatý vrch tady v okolí, případně Vrkoč a celou řadu dalších jiných těles, se kterými se, se kterými se, tady můžeme setkat a vidíme tam krásně, jak se ten čedič láme v nějakých šesti, pěti, čtyřbokých sloupcích a vlastně roduje. Jsou to nádherné geologické útvary, doporučuji, abyste si je prohlédli.